Choď blíž. Ne, sultánko. Jen klid. Nepodaří se vám mě zabít. To se vám nepodaří. Sultánko. Sultánko. Zapálíte se. Bože, co je to za kous? Proboha, co to je? Sultánko? Sultánko! Sultánko? Sultánko, vezmi to! Sultánko! Jen račte. Kde jsou všichni? Děvčata, vy ještě spíte? Sultánko. Hotový poprask a ty ještě spíš? Podej hned sultánce vodu. Proč to stále hoří? Všude je samý dým. A ta těžká vůně. Okamžitě to odnes. A ty otevři dveře. Pořádně to tu vyvětrej. Pospěš si. Co jsi zač? Proč jsi tady? Sultánko, dělám svou povinnost. Tvou povinností je mě zabít, co? Tohle chceš? Máš mě připravit o život? Nikdy, sultánko. Vypadni jdi odsud! Běž! Sultánko, vy odpočívejte, já hned zavolám lékaře. Symbiele, ten zrádce je on. Kdybys nepřišel, zabila by mě. Jak je to možné? Byl jsem svědkem, viděl jsem to, snažila se vás zachránit. Jak to víš? Neudělala to, protože jsi přišel. To si nemyslím, sultánko. Co pak by to neudělala už dávno? Takhle je to lepší, Hatidže. Sáliha by ti za chvíli začala dělat problémy. Stejně mě ta záležitost se zakletím znepokojuje. I mluvit o tom je velký hřích. My se ale musíme rozhodnout, co teď budeme dělat. Ukázala jsem ti, kde je zlato. Musíme si koupit všechny, kdo jsou kolem Hirem. Musíme zajistit, aby nám sloužili ti kolem sultána. To je teď pro nás zcela zásadní. Obzvláště vrátný Šahin. Protože křivě svědčil, je Hiremin osobní sluha. Přenech ho mně. Moc dobře, princi. Pozor!
Jeho výsost sultán Sulejman. Pane Násuhu. Výsosti. Zvládají oba princové matrak dobře? Princové jsou velmi silní, výsosti. Jsou nadaní. Doufám, že budou ještě lepší. První hru jsem vyhrál, otče. Nedostal jsem zásah. I kdyby mě udeřil, je dost slabý. Nechci ti ublížit, jinak bych věděl, jak na tebe. To určitě. Bejazide, nechovej se ke staršímu bratrovi neúctivě. Odpust výsosti, jen jsem žertoval. Pane Násuhu, dlouho jsme si nezahráli matrak. Bude mi ctí výsosti. Matko, nač takové přípravy? My, Hrymach, nechám u sebe recitovat Korán. Budeme se modlit. I ty zůstaň se mnou. Jistě, že zůstanu. I ty zůstaň. Jak si přejete, sultánko? Matko, proč pak tě to napadlo? Není to nic osobního. Trochu se uklidníme. Snad zavládne v naší rodině pokoj. Sultánko, přišla jsem z Eliha, o které jsem vám už dřív říkala. Dobrá, ať vejde. Výsosti? Pokračuj. Ah!
pořádku? Já jsem, ale jeho výsost není. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qawman ma unzira abauhum fahum ghafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Račte poroučet, volala jste mě. Vím, že neplníš mé příkazy, Šahine. Avšak jako i ostatní služebníci máš přece povinnost nás chránit a sloužit nám, je to tak? Ano, sultánko. Odpusťte mi. Dopustil jsem se chyby? Ty nevíš? To snad ne. Tak mě, příslušníci osmanské dynastie, téměř k smrti ubili a pohodili do lesa a ty jsi tomu nijak nezabránil. Mockrát ti děkuji, Zeliho. Nechť vás a vaše děti ochraňuje všemocný Bůh. Amen. Amen. Sultánko. Co se děje, Šahine? Co tady děláš? Musím vám něco sdělit, sultánko. Před chvílí šach sultán. Fahrie, ty připrav lázeň a vy počkejte venku. Jistě, sultánko. Pokračuj. Přicházím z paláce šach sultán. Protože si mě sama zavolala. Byla tam i Hatice sultán. Jen doufám, že si jim nic neřekl a že si to všechno nepokazil. Nikdy, sultánko. Nikdy bych neprozradil vaše tajemství. Nabídli mi dohodu. Mám z vlastní vůle požádat jeho výsost, aby mě propustil. A pak za to dostanu hodně zlata. A co si jim odpověděl? Chtěl jsem čas na rozmyšlenou, sultánko. Zítra ráno se musím rozhodnout. Jestli odmítnu, mám to spočítáno. Prosím vás o pomoc. Zachraňte mě. Neboj se, Šahine. Neodvážili by se tě nikdy zabít. Právě z toho důvodu ti nabídli dohodu. Budeš pokračovat ve funkci. Hatice sultán je rozhněvaná. Chybělo pouze málo, zaškrtila by mě. Tvá úloha je moc důležitá. Chtějí zařídit, abys byl propuštěn a dosadit si své vlastní lidi. To nedovolím. V opačném případě získají palác. Risteme, pašo? Balibej. Kdykoliv tě vidím, jsi v paláci. Vidím, že nemáš v úmyslu vrátit se do Diyarbakiru. Mám důležité povinnosti. Zlato Ibrahima paši se nenašlo. Vyšetřování pokračuje. Stále provádíš nějaké vyšetřování. Prohledal jsi mi komnatu. K čemu by to bylo? Nebo něco schováváte? Mě všichni znají, pašo. Já nemám, co bych před kým tajil, či snad schovával. Buď v klidu.
Moc rychle jste zapomněl. Na dceru Sahy Bagira je chána Aybige. Princ Mustafa vás málem popravil. Poslouchej mě. To byla past. Jak princ, tak jeho výsost uvěřili, že jsem naprosto nevinný. A dokonce natolik, že jsem stále tady a nejblíže jeho výsosti. Nikdy víc se do pasti chytit nedám. Kdokoliv se toho opováží, zabiju ho vlastníma rukama. Nemám pochyb. Buďte opatrný. Vemte si z minulosti ponaučení, Malkočoglu. Mihrimah, to je moc milá zpráva. Hněvala ses na Beje zbytečně. Buď potichu. A? Co ti řekl dál? Asi se ptal, co jsi psala v tom dopise. Neptal. O tom jsme nemluvili. Jen chtěl ten dopis, který jsem dostala. A já mu ho dala. Ano. Je tu ještě jedna věc s tím dopisem. Kdo ho asi napsal? To by i mě zajímalo. Co? Myslíš, že jsem ho psala já? Nemůžu uvěřit. Jak tě to napadlo? Nikdo jiný kromě tebe o tom neví. A dnes jsem vás viděla spolu. A když se to stalo s tím dopisem, nic jiného mě nenapadlo. Když už žárlíš i na mě, tak to musíš být zoufalá. Co si asi myslí on? Kdo pak to ví? Počkej, je to vlastně dobře. Ta věc s dopisem alespoň ukázala, že ani ty nejsi báli mu lhostejná. Kéž bych si tím mohla být jistá. O tom nepochybuj. Kdo by tě odmítl? Mě by tedy spíš zajímalo, kdo napsal ten dopis. Chtěl narušit vztah mezi vámi. Bálibej má soupeře. To by mě nikdy nenapadlo. Kdo to může být? Asi kdokoliv. Protože jsi jediná dcera mocného sultána. Sultánko, dala jste mě zavolat. Slyšela jsem, že si poslala dopis Mahidevran sultán. Vážně si myslela, že o tom nevíme? Chtěla jsem jí podat zprávu o tom, jak si vedu, sultánko. Na Mahidevran už nemyslí. Zapomeň na ní i na Manisu. To si přála i ona sama. Vůči ní nemáš žádné závazky. Budeš sloužit už jenom mně. Rozuměla jsi mi? Sultánko... Řekla jsem, rozumíš. Ale ovšem, jak si přejete. Dobrá. Tak přejdeme k hlavní věci. Mluvila jsem s vrátným Šahinem. Ale... jsem si jistá, že to, co jsem mu řekla, zase rychle zapomněl. Dnes přišel za Hirem sultán. Byl dost rozrušený. Chtěla, abych odešla, tak jsem vůbec nic neslyšela. Sultánko, měla jste pravdu. Je zřejmé, že Šahin si místo, aby vám byl poslušný, vybral zradu. Ano, vím o tom, Merjane. Stejně se nedočká zítřejšího rána. Dnes v noci to s ním skoncuješ. A opovaž se udělat chybu. Ano, jak poručíte. Jafer ti s tím vším pomůže. Teď můžeš odejít. Vysvětlí to. Pojď se mnou. Gilfem? Sultánko, co ta tady dělá? Já ji zavolala, co se děje? Vy o tom nevíte. Hirem se v noci zbláznila, málem se zapálila.
V poslední chvíli jí přišla na pomoc Fahrie. Seš si tím jistá? Nevím, zda to souhlasí. Slyšela jsem jen služebné. Ta magie ji ovlivnila. Hirem nevychází z komnaty. Ráno nechala recitovat z Koránu. Merjane, je jasné, že Fahrie nám způsobí velké starosti. Jak se vám daří, sultánko? Neustále od vás dostávám zprávy. Bůh žehnej panu Jahjovi. S pomocí jeho rad a modliteb mi bude už brzo daleko lépe, dá-li Bůh. Pověz mi o tom ztraceném zlatě. Nenašel jsi ho? Bohužel ne. Žádná stopa. Jedinou cestou, jak to zlato najít, je Hatidže. Určitě ví, kde zlato je. A šach sultan? Jistě o tom ví. Možná o tom ví i Litvy paša. Pravda. Hatidže sultan by se toho sama neodvážila. Zřejmě máte pravdu. To by znamenalo krádež peněz z veřejného majetku. Okamžitě by byli vyhnáni. Litvy paša by přišel o hlavu. V tom případě si na ně dávej pozor. Můžeme zabít jednou ranou tři mouchy. Sultánko? Báli Bey. Víte, zajímá mě, zda jste už zjistil něco o tom dopise. Prověřuji to, sultánko. Ale stále není zcela jasné, kdo to byl. Když zvolil takovou cestu, bude to někdo odvážný. Asi máte pravdu. Proto není vhodné, abyste sem chodila. Máte pravdu, to mě nenapadlo. Nechci, abyste měl kvůli mě problémy. Nejste zvědaví, co bylo psáno v tom dopise? Myslím si, že to vím. Očekávám tedy odpověď. Jestli jste skončili, neloudejte se. Sultánko, pokud už nemáte další příkazy, můžete jít. Počkej! Vidíte? Jděte. Včera mi nebylo dobře. Nevím, co jsem říkala. A ty jsi mě už zase zachránila, tak si přeji, co budeš chtít. Sultánko, nepřeju si nic jiného, než abyste mi věřila. Plně ti důvěřuji. Jinak bys tu přece nebyla. No nic. Půjdeš už spát? Ano, jdu. Přeji dobrou noc. Dobrou noc. Gilsem? Zavolej jsem Billa. Moldavský problém je vážný, výsosti. Petru Rareš si moc dovoluje.
Nejenže neplatí poplatky, ale vyhrožuje polskému království. Asi žízní po krvi. Dodává mu odvahu Ferdinand I. a Karel V. Ta chyba ho bude stát život. Toho drzouna Rareše nyní ještě naposledy varujte. Buď poplatky nakonec zaplatí, nebo si poplatek vezmu osobně i s jeho hlavou. Zítra tam pošlu Agu, Výsosti. Dobře. Výsosti, máte nějaké další přání? Můžeš odejít, Šáhine. Výsosti? Pojď, Ajazi. Obdržel jsem psaní od guvernéra Steke Iskandera Beye. Zmiňuje se tam o důležité věci. Šáhine? Stalo se něco. Hirem sultan si ode mě něco přeje. Chtěla bys s tebou mluvit. Dobře. Potom se za sultánkou zastavím. Ne. Máš za ní přijít teď hned. Dobře tedy. Co je tak důležité, Pašo? Píše, že Ramazanoglu Piripaša je ve spojenectví s Tahmasbem a Mamluky. Prý dokonce připravuje povstání. To jsou vážná obvinění. Máme i důkazy? Byl svědkem jisté korespondence. Zajišťuje další informace. Odpusťte, Výsosti, ale já tomu moc nevěřím. Protože Piripaša je muž věrný jak vám, tak naší svaté říši. Jak jistě víte, hrál velmi velkou roli v potlačení povstání ze strany Safavidů v čele s babou Zinunem, halifem domu Zoglanem a Jeninžem Bejem. To máš pravdu, Litvi Pašu. Znám ho jako věrného služebníka. Kubatovi a bratrům jsem dal posty na Balkáně a Piripašovi jsem v té oblasti zajistil výhradní moc. Ale v historii jsme bohužel zažili už i takové, kteří přesto, že byli podporováni, se nevzdali touhy po vládě. Dále? Výsosti? Pojď, Bej. Co ty si myslíš, Risteme? Když jsem byl v provincii, také se mi donesli zprávy o Piripašovi. Prý říkal, že byl rozhořčen popravou neboštíka Ibrahima Paši. Ale nemyslím si, že by se provinil zradou. Beji, fakta jsou tato. Ramazanoglu Piripaša čelí obviněním. Říká se, že například Tahmasba a Mamluků přichystá v brzké době nějaké povstání. Výsosti, sám osobně toho o něm nevím mnoho. Ale do dnešního dne jsem neslyšel nic špatného. Všechno je jednou poprvé, Beji. Proto musíme brát v potaz každou možnost a být opatrní. Je před námi jaro. V Moldávii je chaos. Asi nás čeká tažení. Ristem Paša má pravdu. Ajazi Pašo, prověř tu záležitost. Vyšetřování moc neprotahuj. O stavu mě neprodleně informuj. Ano, jak přikazujete. Co se děje? Kam mě to vedeš? Kde je Hirem sultan? Však sultan má všude v harému špej. V zájmu bezpečnosti se sejdete v učebně. V učebně? Proboha. Co se mu stalo? Sultánko. Co se stalo? Kontroluješ Fahrii? Je u sebe? Není, sultánko. Není. Hned odtud odejdi. Jdu k sobě, než mě někdo chytí.
Počkej, ty se mnou půjdeš taky. To nejde. Musím se vrátit. Půjdeš se mnou, takový je příkaz. Sultánko? Sultánko? To je Šahin, je mrtvý? Sultánko, vy radši počkejte tady. Pane bože, co se děje? Co se to tady děje? Co to děláš? Bože! Bože, ne! Dobře. No tak. Tak co? Rychle mluv. Stále nemám o Jafarovi zprávy. Jak to? Už by měl být dávno zpátky. Počkáme ještě chvíli. Zjistíme, co se stalo až ráno. Sultánko. Sultánko. Jak to vypadá, Symbile? Rána není hluboká, Bůh ji ochránil. Aby zachránila Šahina, tak málem přišla o život. Chtěl si říct, když ho chtěla zabít, je to tak? Řekni mi, kdo jsi? Co jsi dodnes dělala? Komu jsi sloužila? Co jsi všechno způsobila? Jmenuji se Diana. Byla jsem v Manise kalfou Máhidevran Sultan. Přišla jsem spolu s ní do sídla říše. Dali mě do služeb Hatidže Sultan. Tedy Máhidevran tě přivedla. To ty jsi mě chtěla zabít v hamámu, je to tak? Ano, je to tak. Symbil vše překazil svým příchodem. Protože jsem měla příkaz neprozradit se. Proč si to nezopakovala? Měla jsi mnoho možností. Šach Sultán mi bránila. Šach Sultán? Nevěděla o tom plánu v hamamu. Když se to potom dozvěděla, vzala vše do svých rukou. A když jste si mě vzala do svých služeb, měla jsem donášet. A ty prokletá, ví Bůh, co vše si vynesla. Sultánko, udělám, co je potřeba. Pokračuj. Bálibej. Brzké uzdravení. Čekal jsem, než se probereš.
Tak povídej, co se včera stalo? Ta žena by obelstila i čerta na mou duši. Proč jsem to nepoznal? I mě obelstila, potvora! Tolik jsem jí věřil. Cítím se provinile, sultánko. Symbile, už se stalo. Důležité je, co bude teď. Báli Bej ji právě teď vyslýchá. Odpusťte, ale po tolika různých událostech, jak jí můžeme nadále věřit? Když se z nepřítele stane přítel, tak mu věř. Protože víckrát už z něj nepřítel nebude. Svého času si byl proti mně i ty. A dnes jsi se mnou. Jsi mi věrný. Sama nejlépe víte, co je nejlepší, že? Ale já bych přece tež... Šla jsem do pokoje. Slyšela jsem zvuky. Zvuky zápasu. Šla jsem tam a najednou vidím, jak Šahin bojuje o život. Nad ním stál Aga. Jsi si jistá? Možná si to jen nepamatuješ. Já vás viděl se Šahinem jít. Pravda, ano. Zavolal mě. Šli jsme spolu. Potom jsem se odpojila. Proč tě zavolal? Mluvili jste? Byl nějaký nesvůj. Říkal, že musí mluvit s Hirem Sultan. A o co šlo? Šlo o konkubínu, která svědčila proti Hatidže Sultan. Chytli ji v přístavu. Teď je nezvěstná. Říkal, že to poví sultánce. A když jsme se rozloučili, stalo se to... Stalo se to rychle. Sultánko? Báli Beji? Nějaký Aga tu po paláci chodí jako na tržišti. Zabije bez problému vrátného a k tomu všemu zraní Kalfu. Tu událost osobně prošetřuji. Beji, plně ti věřím. Najdi toho, kdo to byl. Protože pokud mohou takto zabít vrátného, nejsme tu v bezpečí vůbec nikdo. Tak jak jste předpokládala, Fahrije byla zraněná, ale žije. Jafera bohužel zabili. A teď jim všechno řekne. Všichni vědí, že je to Hiremina Kalfa. A nebudou ji brát vážně. Ale Hirem bude, ne? Hirem má teď sama problém. Nejdůležitější sluha nežije. Přišla o vrátného. Musíme tam co nejdříve dosadit někoho svého. V tom případě můžeme Hirem sledovat. Nebojte, sultánko. Vše jsem řekla tak, jak jste chtěla. Brzo spadnou do vlastní vykopané jámy. Ale dostali, co chtěli. Šahin je mrtev. Nechť je mu země lehká. Byl mi bezmezně oddaný. Teď budou chtít dosadit nějakého sobě blízkého Agu. To byl pravý důvod. Já vím. Ale to nedovolím. Řekni mi něco o tom začarování. Taky nevím přesně, co Sáliha udělala, sultánko. Ale ať už do kadidla dali cokoliv, to bylo to, co vám udělalo zle. Odteď budete spát klidně. Tak tedy proto... Fahri jsem osobně vyslechl výsosti. Šahin ji zavolal. Říkal, že chtěl mluvit s Hirem Sultan. Rozešli se, aby Fahri je sultánku informovala. A v tom se to stalo. Kdo to mohl udělat? Výsosti, Šahin se během výkonu své práce setkal jistě s mnoha lidmi. Je možné, že měl spory s někým z paláce. Hmm.
Nemá to co dělat se sultánkami? To si zrovna nemyslím. Ale konkubína, kterou nedávno zadrželi v přístavu, konkubína Hatidže Sultan, ta, co vypovídala proti ní, ta zmizela. Ano? Je nezvěstná. Nikdo neví, kde by mohla být. Jste mečem islámu, těmi, kdo jsou snem hrůzy bezvěrců. Hrdinové! Vrátili jste se stažení s čistým štítem. Nechť dá Bůh a váš meč je vždy tak ostrý. Ctěný sultán, s vojskem lovícím nepřátelé, bojoval proti bezvěrcům, ať ti neodolali útoku našich udatných vojáků. Pán všech moří, Hizir Hajretin Paša se dívá na mé hrdiny. Od té doby, co je Paša naším námořním kapitánem, se bezvěrci bojí spustit na vodu i obyčejnou bárku. Nechť Bůh žehná našemu pašovi a navždy ochraňuje naše statečné hrdiny. Ahoj! Ty jsi ale krásná. We'll be right back.